These granite slabs are on a farm outside of Atlanta, and no one knows exactly what they're doing here. In future generations, they'll wonder who put those stones there. Bratia a sestry v Kristovi, priatelia, kamaráti, známi. Ďalší diel série rok 2023 a čo ďalej. Je to taký znovu výnimočný diel. V tých témach budeme pokračovať, ale proste vo svete sa dejú také zmeny závažné. Vojnou to len zakrývajú, proste vojna to len na zakrytie všetkého možného, čo sa deje za kulisami. Začnem takou vecou. Stredoveku počas katolíckej inkvizície. Katolícka inkvizícia to vlastne bola politicko-náboženská moc. Oni si privilegovali univerzálnu moc nad všetkým, nad rozumom, nad vysvetlením všetkého a každý, kto sa im opovážil povedať nie, alebo že to nemôže byť tak, mučili a samozrejme upálili na hranici. Už táto doba, keď niektorí budete sa smiať, táto doba onedlho príde znovu, aj keď nebudú upalovať na hranici, ale mučiť určite budú a zabíjať, zavierať do väzenia všetkých ľudí, ktorí rozmýšľajú inak, ale nielen obyčajných vedcov, každého, jak kedysi, ktorí rozmýšľajú inak a nesúhlasia s ich univerzálnou pravdou, ako keď oni to hovoria. Táto časť bude zároveň akousi upútavkou na jeden úžasný videodokument s doktorom profesorom Walterom Fajtom a s jeho rozprávajúcim partnerom tam, ktorý úžasne rozoberie celú tú situáciu, čo sa vlastne deje v oblasti ekológie, takzvaného globálneho oteplovania, ktoré neexistuje, ani neexistovalo. Existujú cykly, väčšinou 7-ročné cykly, ktoré sa striedajú teplé obdobie, vlhké obdobie a tak ďalej. A ukážem vám aj ako pracuje dnes CNN, ako klamú ľudí, ako si vymýšľajú. A to priamo z dielne CNN. A jedného izraelského vedca, jakú on má o tom celom mienku. Že vlastne, čo sa stáva dneska so zmenou klimatu? To je už dneska nie veda, to je už náboženstvo. Fanatizmus a silná propaganda a každého umlčujú, kto sa opováži podať inú pravdu, alebo kto sa im opováži protirečiť. Tak pozrime sa prv na rozhovor s jedným profesorom a potom sa pozrime na podvod menom CNN, podvod zo stanice CNN, menom globálne oteplovanie alebo klimatické zmeny. Ahojte zatiaľ. To najdôležitejšie sa zabudol povedať, že na touto upútavkou hore nad videom, teda na YouTube pod videom a keď to dám na svoju nástenku, bude to nad videom, nechám link na tento úžasný dokument. Má to vyše hodiny, že je to trošku času pozrieť sa, ale veľmi, veľmi sa oplatí. Verte mi, veľmi sa to oplatí. A už raz naozaj ahojte. Dostatku elektřiny, chladu. Je zde několik faktorů, které se již projevují, ale všechny jsou součástí možného programu. Dobře, tady je další otázka. Pokud dojde k takzvanému nedostatku fosilních paliv, proč potom OPEC snižuje produkci? Proč ten šejk na videu varoval svět? Ano, přichází o zisk? Ne, vůbec ne. Martine, jsou lidé, kteří tyto věci studují? A teď se podíváme na video s profesorem Jonatánem Dubim, který je z Izraele a říká o těchto věcech a uvidíme, že tyto klimatické změny mají další aspekt. A to takový, že nemůžeš oddělit od náboženského aspektu. Vyposlechněme si, co říká. Jsem profesorem teoretické fyziky a chemie na Ben-Gurionově univerzitě v Izraeli.
Jsem také členem Fakulty pro udržitelnost a klimatické změny na univerzitě ve Vancouveru a Fakulty pro nanovědy a nanotechnologie na univerzitě v Bangkoru. Jsem také jedním ze zakladatelů Izraelského fóra pro racionální environmentalismus, což je v podstatě think tank prosazující racionální myšlení v otázkách klimatu a energetiky. Neexistuje žádný nezvratný vědecký důkaz, že CO2 souvisí s většinou oteplování. To prostě nevíme. To je něco, co mnoho vědců neříká, že? Že něco nevědí, je to jako přiznání. Přiznání neznalosti, že? Ale je to pravda. Je to složitý systém a my to nevíme. A vlastně ve zprávách IPCC je to uvedeno v takzvané klimatické citlivosti. Je to číslo, které spojuje teplotu s CO2. A je všude. Naše odhady podílu CO2 se od roku 1979 nezměnily. Po miliardách dolarů investovaných do vědy o klimatu. A stále se nezměnily. Na to neznáme odpověď. Sleduji systém těchto lidí, jak nás považují za nepřítele. Nepřítelem jsou nyní lidé, mám pravdu? S tímto naprosto souhlasím. Pokud se pokusíte podívat na základní filozofii klimatického alarmismu, zjistíte, že ideálem je nedotčená příroda. Gaia, životní prostředí. Lidé říkají, že musíme chránit životní prostředí. Co je to životní prostředí? Je to nehmotná věc. Co to je? Takže se to vyvinulo v duchovní záležitost. Je to duchovní záležitost a svým způsobem bohyně. Ve velmi reálném smyslu. A vše, co děláme, se v první řadě neměří podle toho, zda je to dobré pro lidi, zda to podporuje rozkvět lidstva a blaho člověka. Ale první věc, kterou je třeba měřit, je, má to dopad na planetu? Má to dopad na životní prostředí? Měníme Gaiu? Samozřejmě, pokud se budete řídit logikou tohoto ideálu, pak je jasné, že lékem je, že na planetě nebudou žádní lidé, že? Pak je tento ideál naplněn. Podle něho. A říkáš, Martine, že je to ateista. Ateista agnostik. Ateista agnostik. Podle něho jsme něco převrátili. Položili jsme zemi na první místo a lidi až na druhé. Co udělal Bůh v Genesis? Svěřil lidstvu péči o stvoření. Takže to jde o klasické převrácení. A vždy jsem byl toho názoru, že Satan je mistrem převratu. Vyměnil postavení životního prostředí a lidstva. Vyměnil postavení muže a ženy. Vyměnil hierarchii. Postavil děti a mládež nad rodiče. V každé jedné sféře je mistrem převratu. A jak tento profesor správně poznamenal, pokud dáš na první místo zemi, musíš zničit lidstvo. Přesně jak jsme už řekli, pokud nechceš žádný CO2, lidstvo nemůže existovat. Kdo je v Bibli nazván ničitelem? Satan. Satan. Myslím, že tímto můžeme ukončit první polovinu této diskuze. Ano, protože to je jen první část tohoto dopisu, o kterém jsme mluvili. Nemůžeme to stihnout v jedné části, budeme muset pokračovat v další. Ale Martine, svět je na pokraji největší katastrofy, jakou lidstvo kdy zažilo. Protože Bible říká, že přijde doba soužení, jaká ještě nikdy nebyla. Kdo tuto dobu soužení způsobí? Satan. A když lidstvo zhltne jeho lež i s navijákem a bude podle toho i jednat,
potom Bůh zasáhne a dá jim tu lež. Dá jim to, tyto klimatické změny. Proto tuto lež chtěli. Mohou ji mít. Ať nás Bůh chrání od lží. Čtěme si dopis, který nám dal Bůh. A ignorujme ten, který je z pera Antikrista. Modleme se. Nebeský Otče, svět je klamán a sváděn k tomu, aby následoval určitou agendu. Tou konečnou agendu je však Satanova touha, abychom se klaněli a uctívali jeho. Bible říká, koho posloucháte, toho jste služebníky. Je tu agenda, která nás chce přivést k tomu, abychom se sklonili a sloužili entitě, která si přivlastnila Kristovo místo. Pane, chceme ukázat, že se nechceme sklonit před nikým jiným, než před tím, který nás vykoupil, zachránil z naší situace a který nás v budoucnu zachrání i z této situace. To je mojí prosbou v Ježíšově jménu. Čovat emoce. Toto video je velmi zajímavé. Podívejme se, co dělají a jak to dělají. Televizní stanice Weather Channel nyní reaguje na zprávy, že jeden z jejich reportérů během reportáže o hurikánu Florence v podstatě předstíral. Pravděpodobně jste na Facebooku viděli video, na kterém se reportér snaží udržet rovnováhu. Tohle je ve Wilmingtonu v Severní Karolíně. Jsme přímo na pobřeží, jsme v jednom z těch pásem. Mluvčí televizní stanice Weather Channel se nyní sajdla zastává a tvrdí, že je důležité si uvědomit, že dva lidé v pozadí jdou po betonu, zatímco Seidl se snaží udržet rovnováhu na mokré trávě. Mluvčí dále uvedl, že Seidl byl vyčerpaný, protože byl v přímém přenosu až do 1 hodiny ráno. Bude to přecházet těma budovama a myslím, že tam bude něco nebo cokoliv, co bude prostě dvakrát vyšší, víte? Jenom kvůli tomu, jak to prochází těmi budovami, takže to si budeme muset dávat pozor. Je tam spousta oken, určitě tam létá spousta trosek, takže lidi, uděláme absolutně všechno pro to, abychom vám přinášeli zpravodajství, dokud bude. Martine, vzpomínám si, že jako dítě jsem v Kapském městě kráčel proti silnému větru s deštěm, který tady nazýváme Black South Easter. A tu a tam bylo opravdu třeba bojovat proti němu, chytit se nějakého sloupu. A myslím si, že klimatické změny zařadily zpátečku. Když these granite slabs are on a farm outside of Atlanta, and no one knows exactly what they're doing here. In future generations, they'll wonder, who put those stones there?